tou vlnou. V Kanadě se fandí Kanaďankám, fandí se evidentně i Američanka. Poráží Šifrinovou o 8/7. A o setinu jí porazila i ve druhém kole. Krásná jízda, opravdu boj do poslední brány. Co do poslední brány, až opravdu do té cílové čáry. Takže Vlhová první, Šifrinová druhá, Basínová třetí. Ale zdaleka nejsme hotovi, protože na startu jsou ještě tři nejrychlejší z prvního kola. A 30letá Lara Gutová Behramiová jedna.